Slovo dalo slovo a nápad spojit spolupráci chovatelů a zahrádkářů byl na světě. Vítám vás na naší výstavě zahrádkářů, kde bychom se chtěli pochlubit našimi výpěstky, které se podařilo vypěstovat během uplynulého období. Akce se provádí nebo probíhá v novém multifunkčním sále v Holasovicích u chovatelů. A tato akce naše zahrádkářská je spojená s okresní výstavou chovatelů v Holasovicích. 30. září a 1. října se tak v interiéru a exteriéru multifunkčního zařízení v Holasovicích sešli milovníci zvířátek bok po boku s milovníky všeho, co patří na správnou zahradu. Hlavním důvodem této spolupráce byla okresní výstava drobného zvířectva, které pro letošní rok velel Český svaz chovatelů Holasovice. Organizátorům začala důležitá práce již v pátek 29. září. Chovatelé měli plné ruce práce, aby byli nápomocní oceňování posuzovatelů a aby všechna zvířátka byla ve správných klecích a voliérách. Zahrádkáři se pustili do výzdoby sálu. Po nezbytných přípravách se mohli hosté po oba víkendové dny pokochat jak živými tvory, tak nabídkou bohatství zahrad. Dá se říct, že výstava se podařila, že se podařilo zaplnit obrovský sál, který je fakt krásný a veliký. Těch výpěstků je poměrně dost, dá se říct, v rámci možností, a zejména jabka, jablek je poměrně menší množství, protože se bohužel neurodilo, jak se říká. Chovatelé museli připravit dočasné ubytování pro 596 zvířátek, 158 kusů králíků, 222 kusů drůbeže a 216 kusů holubů. Zvířátka zaujala nejen odborníky, ale tradičně i dětské návštěvníky. Sál patřil zahrádkářům, kteří byli nejprve na pochybách o výpěstcích letošní sezóny. Pochybnosti se nepotvrdily a k vidění bylo 28 skupinek výpěstků se spoustou květin. Na pomoc s výstavou a prodejem rostlinek přišla střední škola Velké Heraltice, malý koutek si připravili děti z mateřské školy Neplachovice. Nechyběl prodej medu s medovinou, kaktusů, ozdobných věnečků, fermentované zeleniny. Organizátoři z řad chovatelů nezapomněli ani na hojnost občerstvení, které na takovýchto akcích nesmí chybět. A protože počasí obzvláště v neděli přálo, dobrá nálada a posezení hostů utvrdili aktéry této dvoudenní akce, že se společné dílo vydařilo. No, je možné tady zakoupit i výrobky, protože výrobky zejména střední školy Velké Heraltice, která vlastně vyrobila pro tento účel výstavy spoustu zajímavých věcí. Venku se chystá tombola právě v tomto okamžiku a zřejmě se týká z velké části těch chovatelů, protože jde o krmivo, různé doplňky pro zvěř a... Ale vyvolávací ceny jsou takové. Připravené poháry netrpělivě čekaly na své majitele a vyhodnocení bylo jasně dáno.
Nejvyšší počet bodů a s tím i první celkové místo získali chovatelé z Chlebičova, druhé místo obsadili chovatelé z Markvartovic, třetí místo patřilo chovatelům z Otic. V kategorii králíků získal nejvyšší ocenění za nejlepší kolekci Josef Malík z místní organizace. Jedna čestná cena byla udělena Oldřichu Ramfeldovi a dvě čestné ceny obdržel Jan Matoušek. V kategorii drůbeže patřila čestná cena Martinu Richtovi a v kategorii holubů si vedl na výbornou s udělením čestné ceny mladý chovatel Filip Nedopílek. Další čestné ceny patřily Václavu Nedopílkovi a Jindřichu Uvírovi. Odměnou pro místní organizaci je získání prvenství v kategorii králíků i holubů. Možná, že se všem zapáleným chovatelům a zahrádkářům touto společnou akcí podařilo získat nové zájemce do svých řad a jak řekl pan starosta Holasovic, na další viděnou třeba za 2 roky. Z Holasovic Lenka Gorčicová. Dovolte mi, abych vás i já z tohoto místa pozdravil, poděkoval vám, že jste přišli tady mezi nás. Já si myslím, že to byla pěkná, úspěšná akce. Ten nápad zahrádkáře a chovatele dát dohromady, přitáhlo to tady spoustu lidí, takže já si myslím, že se ten nápad osvědčil a doufáme, že i příště se nám to povede. A i počasí se trošku umoudřilo, takže doufejme, že i ti mladí chovatelé, mladí zahrádkáři, že jim ten elan zůstane a v příštím nebo přes příštím roce se tady zase opět setkáme. Děkuju vám.